Přátelé, ahoj, dobrý den. Já vám chci představit třetí vydání naší nové knihy Budoucnost organizací spera Frederika Lalů. Je to kniha, kterou jsme v Česku vydali poprvé v roce 2016. První a druhé vydání vypadalo takhle. Kdo tu knihu znáte, tak víte, že se kolem ní strhlo takový malý velký hnutí. Objevil se fenomén tyrkisového podnikání, tyrkisové organizace. Kniha se dostala na vysoké školy, školy, kde se podle ní učí spousta firem a organizací podle ní předělala svoji strukturu. Nám ale došlo, že jsme možná, co se týče marketingu té tý knihy, když to řeknu na karedě, tak udělali malinko chybu, že jsme ji prezentovali jako knihu pro podnikatele, protože ta kniha je mnohem širší a je o tom, jak možná vidíte tady v podtitulku, průvodce evolucí toho, jak spolupracujeme s ostatními. Je to kniha, která vás provede právě evolucí toho, jak se vztahujeme k druhým lidem, jak s druhýma lidma formujeme skupiny. Přijde nám, že je to jedna z nejdůležitějších knih pro pochopení dnešní doby, pro pochopení problému, kterým čelíme a toho, jak hlavně, toho, jak z těch problémů ven, jak, jak dál, jak, jak, se s ostatníma formovat prostě do skupin. Takže ta kniha dostala úplně nový háv, má úplně novou obálku, má, má novou předmluvu, kde se snažíme vysvětlit právě komplexnost té knihy a, a, a tu její důležitost. Každou knihu využíváme i k aktivismu, takže vždycky každá naše kniha začíná takovým manifestem, kde se snažíme popsat stav světa a to, jak, jak důležitý právě knihy v tom dnešním světě jsou. Na předposlední straně je vždycky malá výzva k tomu, aby jsme se propojili, protože teprve, když se propojíme, tak, tak máme nějakou sílu. Tak, jo, a, a podstatný je, že, že kniha má podobně jako všechny ostatní naše knihy otevřenou vazbu, ke kterým jsme dospěli vývojem na, našich knih, eh, proto, že jsme se chtěli zbavit toxických lepidel, kterých je vlastně, co se týče vazby v knižní výrobě, úplně nejvíc. Eh, kniha nemá žádný, nebo žádný plast, je, je z odpadního papíru, čištěná přírodníma barvama, taková vlastně jako naše klasika. A poprvé je to první kniha, kde se snažíme tenhle ten druh vazby přímo na obálce i vysvětlit. Eh, dáváme tam teďka nově takovou ikonku, kde je psáno vazba je sešita s ohledem k přírodě. Takže tolik budoucnost organizací, Frederik Lalu, extrémně důležitá kniha, kterou moc prosím, pomozte nám rozšířit mimo podnikatelské kruhy, mimo, mimo svět manažerů, mimo svět organizací, poněvadž je to kniha, která nám komukoli vlastně může poskytnout velmi důležitou optiku, kterou člověk může pochopit to co se vlastně dneska se světem děje a jak dál tak děkuju mějte se hezky a ahoj